zůstanu tady, chtěl jsem jít na vás, ale jako zůstanu. Na závěr považujeme za nutné zdůraznit, že svoji úlohu bránit a střežit budování socialistické společnosti a vymožeností pracujících do posledního bodu splníme! Proti pracujícímu lidu, tedy i pracující mládeži, včetně studentstva, kteří společně s námi budují socialismus a řeší jeho přestavbu, nikdy nevystoupíme. Myslím si, že teď prožíváme v celé naší zemi i v Praze takovou nelehkou dobu. A být z ní znamená skutečně mít na paměti, že máme i zítra, i pozítří žít. A samozřejmě všichni chtějí, ale aby se věci dařily a to, co bylo řečeno, aby se uskutečnilo. Není potřeba, řekl bych, být nyní nervózní. Ústřední výbor naší strany, město, vycházíme z jednoho, že základ je názor dělnické třídy a tedy i ústřední výbor strany věří, že se může spolehnout právě na dělníky a pracující našeho 9. bodu, zejména z našich závodů ČKD. Druhou věc, kterou chci říct, je spojena s tím, že v současné době s upřímnou snahou věci změnit a musíme změnit. Na zítřejším zasedání ústředního výboru strany jistě budou projednány nejenom hodnocení, hodnoceních jsme měli dost, ale bude také projednáno konkrétní akční postup na nejbližší období, ale také musí být konkrétní kádrové změny. Ale co chci také říct? Co chci ovšem také říct? Ne změny, jak se řekne, pod nátlakem, nebo ty, které někdo dnes píše po všech ulicích a po barácích. To nemůžeme na to také tak jít. Ano, máš pravdu, to je pravda. No to je stejné, protože podívejte se, v žádné zemi ani rozvojové, ani v socialistické, ani v kapitalistické, neexistuje to, aby 15-letí děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. A to se bohužel stalo. Myslím, že jste mi nerozuměli tak, že mluvím o vás. Já jsem nemluvil o vás.